Ahoj, to jsem já, Fénix, a vítám tě u dalšího videa. Ale jen s vámi společně CZ. Vítáme vás u šestého dílu poslední části Ale jen s vámi. A teď ty Ale jen. Problém dneska internet, takže se mi to googluje, ale stejně, to jde docela kilem. Jo a pozdrav diváky, celý CZ. Jo, a já tady nejsem, zapomněl jsi. Jo, jinak můj duch říká dobrý den. Ha. Jo, a jinak. Tohle to je první díl, kdy jsem nezapálil Fénixe. Jej! To by si zasloužil Nobelovu cenu. Jako jestli chceš, já to napravím. Já to říkal. A jinak, kdyby vás zajímalo, CZ začal taky natáčet na svůj YouTube kanál, to znamená, že kdyby vás zajímalo se na něj kouknout. CZ, no tak ten dal špatný popisek do videa, tak pod videu. Prosím, neskákej do toho do řeči, že kdyby vás zajímalo jeho kanál, najdete o popisku videa pod mojím kanálem, ale ve správným odkazu a ne to, co jste viděli v minulém díle. Ale už je to tam taky možná opravený. Já už jsem to tam opravil. Už. Jasný, já jsem to tam už opravil. Všichni budeme věřit Fénixovi, protože je to hodný chlapeček a nechceme, aby byl smutný. Juj. A kecám, nic neupravil, ať by radši. Ne, ale já jsem to fakt to. Já jsem to fakt spravil. To byla chybička, já jsem moc spěchal. To vykládej bagrům. Jakým bagrům? Ty, který tady byli. Tady tomu bagru. Bagr. Nebo jak se to jmenuje, nákladňák. Ale vem ten laser místo kulometů a jdeme. Dobrý den. Jistý už jsou nakoupený. Tak on neměl stupenku, tak jsem chtěl se... Na to, že máš právě nějak 65 odběratelů, tak docela hodně lidí tady potom jde. Nemám 60 odběratelů, já mám 67 odběratelů. Já říkal 65? 67. Skoro. Hej, to není nejlepší nápad, když mi to něco zkušilo na hlavu, tak se léčit. Hej, jako jestli jsi to dal na easy, jako jsme to zatím mohli dát. Jo, hej, tak ty ještě máš díly na max, tyjo. No. Jak jsme to měli na tvoje... A pak i hned ústup, jo? Aby se nestalo to, co minule. Jo. Ty vždycky to dáváš na hardcore, já to nedávám. Já to dávám na normál. No a to je hardcore. Ne, nechoď jako první. To by mi nemuselo dopadnout dobře. Hej, nech si u sebe ty zpomalovat, jo? Asi. Ty by se mohly hodně hodit. Jdeme! Lítající boty, to si vezmu. Ne! Ne? Sakra, my jsme zpomalováky, ty budeme potřebovat. Až budeš úplně v pytli, tak to je něco, co ti může zachránit život. Dobrý, jsem obklíčenej. Ale ne. Fénixe! To by ještě nic neskočilo na hlavu. Ne. Teďka budeš chodit první ty. ne, bacha, tady jsou headcrabové. Počkej, já jsem slyšel, že když se skrčíš, tak na tebe nemůžou skočit na hlavu. Keci. Konga. Ne, tancuj kongu, pak se ti budou snažit vyhnout. Tada. Hej, vidíš? Já jsem je zapálil. No jasný. Hej, my už jsme tady tak daleko a furt na barva žijem. Já u mě něco trefilo. Hej, tak to asi, co tady plive slis, ne? Tady pan Helmans. Asi ten sakra slis neplive, ten plive děti. Ježiši! Co to má být? Kdyby vás zajímalo, jestli dělají děti, tak prostě tak. příšera vždycky nad váma poletí, vyprdne vajíčko a to staví. To si jim pak řekl hodně. Hej, máš ten? Jo, mám zpomalovák. Ale laser. Laser mám taky.
Konga, Konga, Konga. Konga, Takže vlastně Konga. to se budu dělat i u té příští série, po které budeme natáčet tu hru na Air. Jo, ty myslíš tu, až jak tohle dohrajem? Přijde co? Jak až tohle do... Jo. Pokud si tohle dohrajeme, jako museli, nejsem si musel být jist. Hej, ty, hej, padej ti dveří. Oni to zničí jako minule. Jaj! Padej, co nejdál. Hej, seká se ti to? Takhle? Jo, seka. Hej, tyjo, na to, že mě naprosto padá inťák, tak to docela běží. Čekat? Aha, ne, už to nepadá, to je ten problém. Jo, padá. Ne, bacha, za dveře. Hej, ne, musíš to nejdál. Ne, bacha. Pojď, zrej, padej! Už to bude. Připravit. Pozor. A... Are you Otvírá se nový cirkus. Přesně. Jo! Já jsem skoro mrtvej! Tu si dáš srandu. Tohle zabije je. Hej, ne, pojď, půjdem si v schuděj. Pojď, jdeme. Tu ne, odbočujem, onem, pak doleva. Jo, jdu tam. Hej, bacha, tady jsou zase ty headcrabové. Vážně? Něco mi tady chybí od jiné hry, od Hotline Miami. Jak už jsem si na to zvyk, tak já vždycky mačkám shift, abych viděla ještě dál. Aha. A nefunguje to. Jo, ale jinak. Jsme poprví, když natáčíme spolu, jsme oba dva let's playeri. Jo, když jsme se poprvé dostali, jsem daleko oba dva. Živý. Hej, pojď, já se... Jo, já jsem skoro prošel ani bez zranění. Musíš ty kameny. Já se budu se snažit posadit to tady ty. Tady jsou kameny, já zajmu... Hej, kam to jdeme? Dělej, pojď, já za náma. Pane, musíš vzít ten laser a tam stěčit ty dveře. Tady? Tam běž rovně, tam byly ty dveře. Já se mezi tím budu snažit postarat to tady ty. Jo, jdou po mně. Dělej, tudy ne. Jiným směrem, jinou cestou. Tak jo. Jau. Dělej! Jo, já dělám. Jo, už to vidím. Mám pět návodů, tak dělej. To na pokoji. Hej, už jsou vůra v patách. Co bude? Hej, už jsou tady! Hej, Jo, pojď! on se tam nevejde. Ale já taky ne. Ajaj. Počkej tam. Já ho zničím. Hej, ne, já si nějak vyhnu. Buď tam. Tady je cesta. Hej, už jsem našel cestu. Skvělý. Dostaneš se ke mně? Puťa, hodný, puťa, pojď, nebudu zkazil cestu, ty zlej, To jsou nějaký pásy jak jsem jezdící. to dal, ty jo, ej, a za chvilku nám vyjedou hýly, jo, Jo. takže fakt už bacha, Tak jo. hej, to si děláš srandu, hej, ne, bacha, headcrab, hej, počkej, jak to dostaneme? Jsme nějak vystřelili nahoru. Jo, ne, už je ne. Oni už jsou druhý. Ještě tohle. Hej, poslední hýle, jo. Ha! Jasný, tak mě, jasný, pospal mě to první. Teď Promiň. cože? To je konec? Hej, tady to úplně nenávidím. Já si tady na to místo hodně vzpomínám. A bohužel ve zlém. Jo, že ti tady skočil na hlavu, když jsi mě nechal se zabít. To jsou Dívej lékárničky. se, dělej. Takže, Nepotřebuju, já jsem ohýlovaný. hej, tak si to vezmu místo zpomalováku, já se vezmu zpomalovat, protože, hej, tahle mi se bude hrozně hardcore. Vážně? Tak to se musíme připravit na Teďka všechno. musíme zdrhat. A když jak, hej, já mám pak ty zpomalováky, jo, připrav se. Hej, tady to musíš hacknout a ono se stane to, že my vypustíme bombu a pak musíme honem zdrhat zpátky. Tak jo. Což je docela blbý, když mám moc... Mám to hacknout? Ty jo, ne vůbec. Do toho hacknout? Ale hackni to, já se tady dívám na zahrádku. Nemají krásnou zahrádku.
Já se mezi tím budu postarat, hej, já mezi tím budu dva cíle, víš ty co. Já Já se si... to zatím postarat jako off course, protože je to tady dost hlídaný. Hej, sakra! Hej, ne, nehejkuj to, musíme se nejdřív zbavit tady těch u vchodu. Jo. Pojď, pojď sem, potřebuji helpa. Hodný! A doufám, že bude slyšet trošku i hra. Můžeš to zničit? Tady ten kámen? Jo. Hej, ne, počkej! Ty lidi s tím znič! Zničte mi tím je! Ne, ale nevyřeš na ten kámen! Na ně, pojď! Pojď do nich, oni se toho asi bojí! Ne, nebojí! Palej, palej, palej! Víš co? Musíme se pak nějak proběhnout. Hej, běž to hacknout, já se zase o ně postarám. Tak jo. Ej, ale doufám, diváci, že slyšíte hudbu ve hře. Když ne, tak promiňte, Já musím to fénit. jasně, za všechno můžu já. Přesně. Hej, na to se přišlo hodně brzo. Hej, dobro, si zase bobkyče. No, my se na to vykašlali. Ty jo, ale to... Hej, tady to hackování je asi nejdelší. Je to primitivní, tam jsou ty... Hele, tady je. Hele, oni jsou dva mrtví. Hej, už stačí jenom jeden. Ne. Jo! Hej, tak jo, a teďka musím hodně rychle vypadnout. Dělej, já kraju vchod. Teda, takhle. Já jsem se tady posadil ty velký. A teďka máme 2 minuty na to odchod. Varování, destrukce za 135 minut. Hej, tak jako tohle party bude končit hodně zajímavě. Jo, doprčit. Kde jsi? Hej, nic, na mě kašle, jo? Protože já jsem tady tak trošičku... Já taky zdrám, jo? Prostě běž a kašle na mě. Já tady zatím vyčistím cestu. A nebo nevyčistím. Toho nevím, ještě dobiju zásobník. Hej, až když se budeš chtít zpomalit čas, tak dej vědět. Čau, brška! Hej, dělej, pojď. Pojď si po mně. Dělej, pojď. Ty jsi tady, tak to je dobrý. Hej, tak tady se fakt musíme držet u sebe, pojď. Ježíš. Hej, sakra, on jde za náma, kašli na ně. Jo. Ne, hej, bacha. Hej, radši já ti jdu jako první, jo, protože ty jsi tady tak trochu důležitější postava. A... Já jsem tady hlavní postava vlastně. Jako si to už dávno můžeš chcípnout, protože už tady nejsi potřeba, ale stejně radši. Já chci aspoň být v finální části naživu. Jo, přesně. Hej, tudy, kam to jdeš? A tudy, ne, honem. Máme 60 sekund. Hej, neboj, to dáme. Minule jsem to taky dal. No dobře, nakonec jsem chcípnul. Protože... Jo, jsme tady. Hej, bacha, pojď, tu. Jsme tady. Skoro. Yes! Už tady máme pomocnou palbu. Jako, jsou moc hodný, že mě střílejí kulometama, ale nemusí lepit. A Jo, ještě... jsem tady! Hej, ale ještě tady musíme minutu vydržet. Protože pomoc se právě blíží. Skvělý! Já jdu použít svoji lékárničku. Hej, asi bych mohl za chvilku už pouštět zpomalovat. Asi, ne, já jsem přijdu, to by se nám zpomalilo čas. Hej, a to by bylo dobrý, ne? Hej, my jsme dobrý! My už jsme u konce! Ty, jo, my jsme to dali na první pokus! Hej, skoro. Tady ten čimit už mi malem sejmu, teďka. Hej, jdu prčit. Pojď. Pojďte Pojď, sem. pojď. Počkej, já chci aspoň trochu healů. Pojď, ještě ať mám, ještě máme čas, tak máme co nejvíc XPček. XP, jau. Máme, hej, máme čas i zdraví, tak pojď. Ty Hej, počkej, ne, už čas nemám, pojď. Já už na to kašli. Jo! jo. A máme komplet dohranou celou hru. Tak jo, je na čas. Celý. Teď. Konečně jsme to dohráli.
by začalo. Tak, milí diváci, dohráli jsme celou hru Alliance Farm. Doufám, že se vám tady ta hra líbila. Tady ta série společně se mnou a celém CZ. Celo CZ. Jsme dali na easy, ale dali jsme to se počítá. Jo, to se počítá. A na poprvé, diváci, na poprvé, a neumřel jsem. Hej, tak to jsem... si zaslouží pokles. Pokles. Jo, a taky já si 50 vyberu na oba dva kanály. jako, ne, vlastně s tisícem si nějak vystačíme, ne? Jo, a jinak... už další Alliance vám nebude, protože jsme ho právě dohráli. Doufám, že se vám líbila, mě bavila, ale škoda... Lidi, na to jste čekali půl roku. Půl měsíce. Hej, to byl rok. To nebyl rok, to bylo 5 měsíců zpátky. Tak to je půl rok. Nepočkat! První díl jsme viděli až 7. Sedmý měsíc. Jo, máme to. My to dokázali. To znamená, že jsme to dohráli, tak... A já si koupil. Mumikovou. Bude nová série, ještě nevím jaká, ale nějaká bude. Určitě tam budeš ty, určitě. Jo, a taky určitě už taky budu natáčet. Jo, a jinak... ahoj a uvidíme se příště. A kdyby vás... No tak řekni. A kdyby vás zajímal celovo kanál, tak ho najdete v popisku videa pod mojím videem. Tak ahoj. Počkej. Celovo. Ne, sorry. Ahoj, pod mojím... A kdyby vás zajímal celovo kanál, tak ho... celovo kanál pod... To zní spíš jako... Kdyby vás zajímal jeho kanál, tak ho najdete v popisku videa pod mojím videem. Tak ahoj. Ne, koho kanál? Xel.cz. Hej, to bude stříhání dlouho. Proč? Hej, dali jsme to na poprvé, sakra, jaký stříhání. Ne, ale tady, na konci videa, ne, tady bude stříhání hromada. Ne, chci nějaká zábava. Hej, ne, fakt, nech to tady, bude zábava. Pojď si, taky už jdu trochu srandy s námi. Jo. Jsme tak rád, jo. Konečně jsme dohráli tuhletu dlouhou hru. A hlavně velmi špatnou sérii. Cože? Nic jsem nečekal, že to dáme. Byli jsme teda poprvé. To je double překvapení. Double překvapení, no. Všechny, my se jsme dali na normal a hardcore jsme dali na easy. Všechny ne. Všechny jsme nedali na easy. I tak trošičku jsem na s tebou čtvrtě myslím na easy. Aha, tak potom jsem se divil, že jsi neumřel. A i právě, ale proto je docela trapas, že si po každý cípnu. Hej, a nejvíc dislikovaný bylo druhý video, prostě ty zvuky. Jak jsi tam umřel, ne? A teď turururu. Já nevím, ty jo, tam nějaký zvuky. Třeba do vlastních, vyhrává cel.cz. Zabití, vyhrává cel.cz. Zdraví, vyhrává Fénix.cz. Munice, vyhrává Fénix.cz. Jo, protože já jsem tam pak tam přete na konci všechny skillem. Jo, a jinak...
Že kdyby bylo Aliens 2, Aliens Farm 2, tak určitě jí... Počkej, tady to je dvojka. Oni nevydali jedničku, oni vydali jenom dvojku. To tam no, počkej, ale co to je za nesmysl, když vydají hru, která už se jmenuje dvojka a kde je ta jednička potom? Já nevím, já jsem taky sledoval horor a ona od toho nebyla jednička, rovnou byl hororovka dvojka. Tak si to spletli, tady to má být jednička správně. Ne, má to být dvojka. Upřímně, jestli bude na obrazovce dvojka, tak tam ve hře bude trojka. A takhle to bude v 90. Hej, ty jo, docela slušný věci do TF-ka. Lidi, rozhodně tradujte s Fénixem věci do TF-ka. On má sošku, která se drápe na koulích. Cože? Kde jsi vzal tu chci? Za Halloween. Hej, tu mi musíš vytradovat, jak si sošku, která se chrápe na koulích. Která se škrápe. Ne, že když si stáneš TF-ko, zapneš ho zrovna na Halloween, tak dostaneš tu sošku. Tak jo. A když splníš nějaký ty mise tam, tak dostaneš halloweenskou hetku, která má hodnotu 5 euro. A neprodat? Dá se prodat. Hodnotu 5 euro. Já jsem ještě žádnou misi nedělal, ale největší hodnota tam hetky je 5 euro. Největší možná se to dal Kongu. Konga, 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 konga. Vždycky ti furt natáčíš. Ano. Já si ho sledí. Konga, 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 konga. Tak, když se vám tohle video líbilo, tak tady zanechte like. Když se vám to nelíbilo, tak... Jaj. Hej, ty mě nenecháš domluvit. Když se mám to... Prosím, nech mě domluvit. Já nechám tě domluvit. Když se mám tady to... video... Když se vám tohle líbilo, tohle video... Já líbilo, tak nechci lajka, nezapomeňte dát ty odběr. A to bylo. A když vás bude... Já už fakt končím, stojí tím bláznem, už fakt natáčím. Konečně, ahoj! Kde se vám video líbilo, dejte like. A mě taky. Nezapomeňte mi dát odběr.